můžeme pomalu ale jistě podívat na střih všech branek, které byly v tomto utkání k vidění. Pojďme tedy na to. Skóre utkání otevřel v čase 17:40 Jan Slanina po téhle výměně kotouče se Sebastianem Balátem a střelou z bezkruží do horní poloviny branky Daniela Krále. Druhá branka přišla až ve druhé třetině, byl to gól ve vlastním oslabení. Marek Kopec takhle ujel po pravé mantinelu a trefil přesně na vyrážečku domácího brankáře. Domácí ale dokázali korigovat velmi rychle, hned po 40 vteřinách, čas 21:55. Nahození Filipa Kříže od modré čáry, které se odrazilo příhodně do jízdy Šimony Pavlíkovi a ten už dokázal uklidit puk za záda hostujícího brankáře. To byl ale jediný gól, který dnes domácí dokázali zaznamenat. Hosté pak využili tuhle přesouvou hru. Václava Adamce na brankovišti našel Sebastian Malát. Další využitá přesouvá hra. Čas 29:54 a byl to znovu Jan Slanina a jeho druhá branka v dnešním utkání a přihrával mu kdo jiný než Sebastian Malát, pro kterého to byla už třetí asistence. Takže po 60 minutách tedy vítězí plzeňští v prvním finálovém utkání na ledě Bílých tygrů Liberec 1-4 a já se s vámi loučím a těším se zase zítra u